Ahoj, vítejte u dalšího dílu. V tomto díle tak úplně nebudem kovat, budem víc kecat. Je to trošku nový formát, zkouším to, nevím, jak to bude fungovat, takže mi případně dejte pod video komentáře, jestli v tom mám pokračovat nebo ne. Každopádně je to na popud jednoho komentáře, který mi tam nějakým způsobem děkoval za ty videa a zmínil tam jednu zajímavou věc, a to bylo, že tyto videa nebývají tak často v češtině, zpravidla v angličtině, a pokud se chcete něco dozvědět, musíte si to překládat. No a my si to samozřejmě podáme česky, takže proto to bude víc kecací. A hned na úvod v tomhletom videu zkusím takovou perlu jsou to 3 věci, kteří i dobří kováři dělají špatně. Tak pojďme se na to podívat, jaký to jsou. A zůstaňte až do konce, protože nakonec jsem si nechal asi tu největší perličku. Tak hned ta první věc se netýká pecařů, těch, co dělají v plynových pecích, ale spíš těch, co pracují s klasickou výhní a uhlím. A je to správa výhně. Spousta lidí si myslí, že umělecká kovařina je v podstatě jenom o tom mlácení do železa. O nic jiného se nejedná, ale není to tak úplně pravda. Ta výheň má ledviny, to znamená takové litinové bloky, které umožňují ji poměrně slušně naložit, hodně uhlím, vytváří to takovou jako trošku systém pece, že vy ho hodně naložíte a vprostřed celého toho žhavého blobu je největší žár. No a spousta kovářů tu výheň naloží poměrně hodně. Na to, jaký malý kus železa často třeba potřebují nahřát. Někdy až natolik, že vzniká poměrně velký žár a je celkem nepohodlný u té výhně pracovat, protože ta výheň by měla být akorát tak naložená, jaký kus železa v ní budu zpracovávat. To znamená, pokud půjde o nějaký malinký kousek, stačí mi tam jenom hrstka uhlí, která bude nějakým způsobem poskytovat dostatečný žár, abych to ohřál. A pokud budu nahřívat velký blok železa, tak potom můžu tu výheň víc naložit, nějakým způsobem zakropit a nahřívat to v takovém tom žhavém blobu. Takže to je jedna z těch prvních věcí, kterou i dobří kováři jsou schopni dělat špatně. Druhá věc se týká místa ohřevu. Netýká se opět pecařů, protože ti prostě nahřívají celý ten kus a je to podle mě jedna ze slabin pece. Ona má samozřejmě i výhody pro nějaké sériové, řekněme, sériovou práci, kdy tam člověk naloží víc těch kusů a oni se mu nespálí. Nicméně v klasické výhni je nějaké ohnisko žáru a je potřeba ten materiál vždy strčit tak, abych nahřál tu konkrétní část, kterou chci pracovat. Hodně často jsem viděl, jak i opravdu dobří kováři, protože toto na výsledné práci často nepoznáte, tak i dobří kováři nahřejí buď to zbytečně velký kus železa na to, v jaké části pracují. To by se dalo ještě obhájit tím, že jim to drží víc tepla a díl to vydrží. No ale někdy se stává i to, že to ohnisko toho žáru, že ta část materiálu, která je nejvíc nahřátá, není ta, na které pracuje. Je to o kousek vedle, je to tam, kde už to častokrát chladne. Největší problém to může být právě, když se dělají nějaké voluty, anebo se zatáčí, nebo kruhy, zatáčí se prostě materiál. Protože v tu chvíli se vám ohýbá logicky tam, kde je materiál nejměkčí, a nejměkčí je tam, kde je nejvíc ohřátý. To je ta druhá věc, kterou i dobří kováři jsou schopni dělat špatně. Tak a jsme u té třetí věci, kterou i dobří kováři jsou schopni dělat špatně. Rozumějte, nejde tady zase o žádnou věc, kterou byste poznali na tom výsledném výrobku. Je to otázka nějaké optimalizace práce a dobrý kovář by tu práci měl ideálně vykonávat optimálně a efektivně a ne méně efektivně. No a o čem se budeme bavit? Budeme se bavit o tom základním procesu kování, protahování, prodlužování. Tam, kde dochází k nejradikálnějším změnám na tvaru materiálu. To znamená, pokud potřebuju, když to řeknu laicky, z nějakého silnějšího materiálu vytáhnout delší, tenší kus železa, což se stává poměrně často. Tento proces, pokud jste se dívali na nějaký jiný videa, nějakých poměrně dobrých kovářů, tak jste si mohli všimnout, že tento proces oni provádí na dráze té kovadliny, to je ta plocha. A toto není efektivní místo, kde ten proces provádět. Efektivní místo je ten nos kovadliny, to je ta špičatá část kovadliny. V podstatě nad její osou a kladivo by mělo dopadat samozřejmě nad osu tohoto nosu. No a proč by to měli vykonávat tímto způsobem?
Protože existuje něco, čemu se říká deformační ohřev. Je to v podstatě celkem logická věc. Pokud materiál ohřeju a ohřeju ho ve výhni, tak on má svoje teplo. On se dá říct jako zbytkové teplo. On pomalinku chladne ten materiál, ale má ho. No a pokud já do něj posílám nějaké silné údery, to znamená, já ho překovávám, tak ten úder, samozřejmě část energie toho úderu jde do ohřevu toho materiálu. A tomu se právě říká deformační ohřev. Pokud já tento proces provádím nad nosem, který je zaoblený, má rádius a kladivo ho má taky, tak logicky dochází k nejoptimálnějšímu tomu deformačnímu ohřevu. Častokrát, když se překovává nad nosem a dělá se to dobře, tak si můžete všimnout, že dochází k takovému rozsvěcování toho materiálu, když dopadají údery. To znamená, ten materiál nám částečně chladne, no ale s tím úderem vždycky přijde trochu dalšího tepla a znovu se ten materiál lehce rozsvítí. Pokud k tomuto principu kování bude docházet na dráze kovadliny, tak dráha kovadliny je to mnohem větší masa železa, to znamená, bere mnohem víc tepla, materiál nám bude rychleji chladnout a nebude docházet k tak ideálnímu tomu deformačnímu ohřevu. A to samozřejmě i z toho důvodu, že ta dráha je rovná a není zaoblená. No a proč to dělají nad tou dráhou? Asi je to něco spojené už se základní výukou. Ono totiž kovat nad dráhou kovadliny, nebo na dráze kovadliny je poměrně bezpečný způsob pro začátek. Ten materiál se vám tolik nekřiví. Vy pokud ten materiál nějakým způsobem vychladne a dáte ten úder mimo tu osu, tak samozřejmě vám to může dávat rázy do ruky. Chce to nějaký určitý způsob dobře se to naučit. No a ti kováři zpravidla jsou naučení na tu dráhu. Je to pro ně bezpečný způsob. Dráha by měla spíš fungovat pro samozřejmě další procesy, jako je probíjení, může se na hranách osazovat, může se na tom rýhovat, může se dělat spousta dalších věcí, tvarovými kladivy a tak dál, rovnat materiál, to je samozřejmě taky v pořádku, ale ten základní kovářský proces, tam, kde dochází k největším tvarovým změnám, by měli kováři dělat nad nosem. No a to je v podstatě ta třetí věc, kterou i dobří kováři jsou schopni dělat špatně. Já děkuji za vaši pozornost, samozřejmě budu rád za jakýkoliv sdílení, palec nahoru, popřípadě komentář a u dalšího videa se budu těšit. Čau.